nejhorší hlášky, které na děti používáme. Jsi neschopnej. Hele, podívejte náš blbet. Nebuď sra. Si je tento bogán, jsem viděl teď v Řecku chlapa, který tam s pivkem, jak motivuje svého syna. Jsi neschopnej, nic nedokážeš, nemáš na to všechny tyhle ty zaklínadla, které ty děti vůbec nechápou v kontextu, tebe nic nebude.